V litoměřické knihovně Karla Henka Máchy probíhají v létě tvořivé dílničky pro děti. Mohou se během nich například setkat se zajímavými roboutky. V knihovně pořádáme letní dílničky pro děti, které se konají vlastně během srpna každé pondělí a každou středu od 9.30 do 11 hodin. A ty dílničky jsou různě tematicky zaměřené, to znamená nejenom se čte, ale také se tvoří. A tento týden programují děti z Ozoboty. Ozoboti jsou takový malí programovatelní robotci, kteří jsou vlastně kouzelní v tom, že to jejich ovládání a to jejich naprogramování nevyžaduje žádnou pokročilou techniku, ale dětem na to stačí papír a fixy. Děti potom kreslí Ozobotovi černou čáru jako cestu a pomocí barevných kódů mu potom určují, co má dělat. A je to úžasné v tom, že si také procvičují jemnou motoriku. Tady vyjíždí z hradu, jdou lesem a tady je taková budova a tady jedou přes gryfí území a pak se tady ustanujou na noc. A oni chcou dorazit do takové vesničce, kde jsou takový kouzelní lidi, co používají runy a jako kouzlí, tak něco jako kouzelníci. Knihovna vlastní jednu sadu Ozobotů a plánuje s nimi další workshopy. Navíc pro práci s nimi hodlá zaškolit knihovnice z okolních regionálních knihoven a sadu jim zapůjčí. Letní dílny se ale věnují i dalším tématům. Teď nás ještě čeká workshop na téma S klokanem do světa a potom další vyloženě s knihovnickou tématikou. Ten program těch letních dílniček pro děti je dostupný na webových stránkách www.knihovnalitomerice.cz a uvítáme tam také rezervaci místa předem.